Túto reláciu vám prináša overenie kilometrov.sk. Vítajte pri ďalšom videu buzzmania.sk a pred 2 rokmi o tomto čase bolo také video, že ako vyzerá Škodovka 110R, ktorá bola po pieskovaní a celá tá karoséria bola absolútne katastrofálna. A my sme vlastne teraz zasa v meste Písek v Čechách vo firme Klaskars, kde sme teda aj pôvodne boli a kde bola absolútne katastrofálna tá karoséria. A teraz sa ideme pozrieť, že ako vyzerá po 2 rokoch práce a že či sa ju teda podarilo zachrániť a či z toho teda auta bude zasa auto, alebo či to teda pôjde všetko do šrotu. Takže poďte za mnou. Som Alexander Štefuca a pozývam vás na jediný a najväčší motoristický festival na Slovensku. Karat Festival otvára svoje brány už po 16. krát. 14. až 16. júna v Trenčíne na letisku uvidíš viac ako 250 jedinečných vozidiel, tuningové oldtimery, motoršportové špeciály, motorky, veterány ako aj armádnu techniku a hudobné koncerty. Hex, Mike Spirit, Limp Bizkit Tribute Band, AC/DC Revival, DJ Toky, DJ Laco, Miky Mikuš a ďalší. K tomu úžasná dronová show a veľa ďalších atrakcií. Lístky už teraz v predaji na caratfestival.sk www.caratfestival.sk. Čaute fanúšikovia, ďalšie video a máme podlahu. No a aj nejaký tvar. A viac povie asi pán Klas. Já bych tomu řekl asi to, že konečně jsme se dopracovali k nějakému výsledku a že jsme byli tak zoufalí, že jsme použili část skeletu jinýho a na to se nastrojili díly z původní karosérie a máme to nějakým způsobem téměř připraven do laku. A ještě bude pasování, napasování různých dílů, světel toho a pak to může jít do laku. Měnily se podlahy, všechny. Dělaly se tady zadní podběhy pod blatníkama. Přední část auta se opravovala. Přední podběhy. Všechny díly se vyrovnávaly, převařovaly, vyklepávaly. A dalo se to do základního nátěru. Hej, dobre, však ako tu bolo určite problém ešte s tou strechou, tu sa to pasovalo s tými oknami. Tady se to předělávalo, napojení sloupku a střechy, to samé tady vepředu. A víceméně hlavně to čištění že od nějakých těch starých nátěrů to zabralo jako největší část. No. Že ten původní gumoasfalt a tyhle ty věci, které se používaly za minulého režimu, tak to trvalo nejdýl. Koľko hodín ste na tom strávili? Alebo takto, radšej koľko dní, lebo hodín to bude asi veľa. Magické ticho? No jako 1000 určitě. Nemám to spočítané, a 1000 určitě. 1000 hodin. Na to, aby sa zachránila teda táto karoséria. Od začátku až asi do téhle doby, no. Nemám to přesně spočítaný, ale hodně. Dobre, a čo ešte chýba k tomu, aby toto auto mohlo ísť do laku? Sú tu ešte nejaké drobnosti? Dovaření nějakých částí, tady zadního podběhu, přerovnání zadního čela tady a napasování a očištění podvozku na nějaký základní nátěr na podvozek, co se týče spodní části auta. Čo na tom bolo to najhoršie, kde ste si mysleli, že kašlem na to a idem? No, asi ten okamžik, kdy jsme přemýšleli, jestli teda máme tam to udělat, co jsme viděli na tom prvním videu, anebo jestli teda máme přejít na tu jinou karosérii. Nějaký ten zlom, nebo ten, prostě tohleto, no. Áno, presne ten zlom. Že jo, vždycky jenom o... Dobre, dvere sú použité pôvodné, hej? Ano. Venkovní díly, co se týče blatníků, dveří, kapot, čel, předního a zadního jsou původní. Tak teraz mi ešte povedzte, že jaké budú teda ďalšie kroky, asi to pôjde do laku a ešte sa budú teda riešiť nápravy motora a všetky tieto veci. Takže po tu dobu, co to bude v lakování, se budou řešit mechanické díly, čalounění, chromy a veškeré práce, které jsou nutné k tomu, aby se to potom nechalo zkompletovat. Čiže asi všetky šroby pôjdu do zinku. Ano, zinkování spojovacího materiálu, naměření koberců, nalepení izolací a takovéhle věci. Čiže svetla budú pôvodné, tie sa tu budú dopasovávať. Zadní svetla taky pôvodní. S nádržou čo? Nádrž bude nová.
Musí být. Musí být nová, vyrezlá totálně. Chladiče budou nový a motor bude kompletně zgenerálkovaný i nápravy. Tak. Všechny díly vyměnění. A nakoniec si sa rozhodol pre tú nápravu, že bude široká, alebo bude originál pôvodná, lebo tam bola Originální, rozšírená. ta už je sehnaná, je tady. Jsou sehnaný jiný nárazníky, ty máme původní, to se všechno řeší. A prevodovka bola tá 5 stupňová, pôjde sa na 4 stupňová. Všechno bude originál. Celá ta vlečená náprava bude originál, převodovka, všechno. Nech je to jako to bylo kedysi, lebo Tak. prostě ta 5 Protože tahle kasta je originál, zadu už udělaná tak, jak má být, že jo, prostě původně z fabriky. A ta 5 stupňová vlastně, keď sa dala 5, tak to už přestávalo jíst, lebo tam není výkon. Takže prostě... No, hlavně by to bylo pasko trošku, asi. Tak. No, to je další věc. Tak, ano, přesně. Takže všetko do originálu. Tak. No a Barva údajně červená. stále zvažujem. Ale asi Ako červená. úprimne stále zvažujem. Asi červená. Asi červená, stále tam hrá červená. Ja som videl jednu strašne peknú zelenú. Takú tú hrašku zelenú a keď je to hotové, tak to vyzerá krásne, ale neviem si to predstaviť, proste mať zelenú doma. Interiér bude černý, v černé kožence, tak jak má být. No. Originál taky. Nějaký originální vzhled. Přístrojky zůstává původní. Takže tam je to všechno v originálu. A od 0 km začneme. Tak. Za to Díky by stočí. měly být vynulované. Sa to stočí klasicky. Sa to stočí na nulu, lebo motor pôjde komplet generálka, takže Vrtačkou. sa nabeha. Do overenia kilometrov.sk ti zapíšem hneď nulu a začíname na nule, takže Tak, bude to bez oficiálne. Bez nehody a tak. Áno, pôvodný stav, nikdy búrana. Konce života bez nahody. Ale to se bude zacúvať. Ale dobrý je, že fakt tady žádná bouračka na té kasty nebyla, jo? Že tady bylo jenom třeba minimální ty a jinak ani nebylo to auto po žádné kolizi, což je jako fakt dobrým stavu to bylo. Až na to, že bola komplet prehrdzavená. Tahle? Áno. Tá pôvodná. Ta původní, jasně, a já se teď bavím o téhle. Jo. Aha, o tej O novej. téhle se bavím, že vlastně tím to bylo zajímavé, že vlastně nebyla, že byla bez jakýchkoliv zásahů nějakých prostě dodělávek, předělávek a takového. No a chceme divákom prezradiť aj nejakú cenu doteraz, čo sa minulo na financiách, alebo radšej ani nie pre istotu? Ceny já neříkám, nevím. Ja približne To je viem, na majiteli. ja približne viem, koľko to zatiaľ stálo. A neviem, či to chcem povedať teraz, alebo až keď to bude hotové. Vieš čo, nehajme veľké finále, Áno, potom si nechajme. sadneme a budeme rátať tú krásnu sumu. Vždy niečo nové príde a musí niečo odísť z účtu, takže tak, ale zatiaľ je to v tom pláne, kde som si myslel, že budeme. Hej, že to není... To naozaj? Neverím. No. Fakt? Lebo mňa to vždycky prekvapí, ja som človek z fachu a vždycky som taký, že není možné, že toľko vecí je pokazených. Ja som si povedal cenu, vynásobil 2 A potom krát 10. a potom krát 10, ale nie, povedal som si, že... Za cenu karoserie tam jsme to jenom přidali nějaký peníze, že jo? No. A Nebolo tam vlastně toľko- stálo, to navýšení bylo proto, že jsme zvolili prostě jinou tu karoserii, že jo? Jo. Tak, ale tu cenu jsme nějakým způsobem dodrželi. Jo. Tak. Že to není úplně za opravu, ustavené. jako bavíme se o opravě karoserie. Jo. Je to niečo ustrelené, že by som povedal, ako si to hovoril s tou 7, No. že to bolo 30 000 eur. Tam nebudeme. Tak BMW má drahé náhradné diely originálne. No. Takže ja si myslím, že sa zmestíme do 20 000 eur. Ze všeho. Uvidíme teda, koľko bude tá výsledná suma, akože, lebo tam sa podľa mňa narátajú ešte Protože všelijaké vlastně drobnosti. Stalo se to, že já dodělám i ten zbytek, že jo, to znamená mechanický práce, že jo, tam se to znova nacenilo, takže já jsem původně dělal jenom tu karoserii, že jo. Tak uvidíme na konci, no, keď sa to všetko ščíta. No dobre, a ako chceš toto video ukončiť? Chceš divákom niečo odkázať? Kupujte si nálepky na tú 7. Hej, nechápem, je tam 400 nálepiek predaných. Tak, z 3000 je zatím 400 asi. Tak kupujte si, odporúčam. Dobre, tak vidíme sa pri ďalšom videu, ľudia, a nezabudnite dať odber. Čaute. Čaute.